Jmenuji se Petr Opletal, jsem z Brna, z České republiky. Založili jsme společnost Medmoravia. Společnost byla založena o prázdninách v roce 2009 a v září 2009 byla zapsána do obchodního rejstříku, takže letos to budou dva roky, co firma Medmoravia existuje. Ve firmě Medmoravia jsem většinovým vlastníkem a mým kolegou, partnerem je pan doktor Mandelík, který zde dnes také přednášel. Co se týče našeho modelu úlu, tak to je jedna věc, kterou se snažíme dotáhnout. Běží patentový řízení, prakticky jedna jeho část už je u konce. S panem doktorem Mandelíkem jsme byli v kontaktu už někdy od roku 2004, kdy jsem byl tím v podstatě bezejmenným včelařem a on byl jedním z mých zákazníků, těch soukromých, kteří si kupovali pro svoji vlastní potřebu med. Později, když začal sám podnikat a začal organizovat svůj biznis, tak mě oslovil, jestli by bylo možné, abych na jeho akce dodával med. Med jako dárek, jako pozornost těm, kteří na tu jeho akci přišli. Zpočátku to byla taková recese, ale postupem času jsme přišli na to, že z té recese se stává příjemná tradice a někteří účastníci té akce tam chodí mimo jiné, protože dostanou med. A tak se postupně od roku 2004 vyvinula naše spolupráce, až, jak jsem zmiňoval, v tom roce 2009, kdy jsme založili společnost Medmoravia SRO a jsme partneři, troufnu si tvrdit, že nerozluční, protože jsme dokonale slepení a spojení právě tím medem. U nás tam ten majetkový poměr je, že já mám 65% firmy, on má 35% SROčko. Asi si snadno spočítáte 200 000 základní kapitál firmy, takže z toho to vychází. Podnět byl ten, já si myslím, že to vychází z mé povahy, protože pan Mandelík mě samozřejmě nasadil brouka do hlavy a já jsem o něm velice dlouho přemýšlel a dospěl jsem závěru, že tedy nechci ustrnout v té fázi, ve které momentálně jsem, ale chci to dotáhnout někam dál, chci se někam posunout. Samozřejmě on do toho podnikání přinesl třeba kontakty. Jo, to je někdy asi, doufám si říct, víc než peníze. Já jsem zase do té firmy přinesl takovýto včelařský know-how, protože když jsme zakládali společnost Medmoravia, tak já už jsem byl několikaletý včelař. Včelařská stanice měla svoje vybavení, měli jsme vlastně vybudované odbytiště, měli jsme starou Škodovku dodávku, takže ten start pro nás byl o to lepší. Navíc, jak tady dneska zaznělo, jsme firma, která něco tvoří, něco vyrábí a je to produkt, který je opakovaně spotřebovávaný. Jsme při zahájení té spolupráce, při založení firmy, jsme se dohodli, že v podstatě to vznikne jenom, že skutečně dáme ten finanční podíl, protože jak kontakty, tak zkušenosti, tak i třeba ta včelařská praxe, to jsou všechno aspekty, které se nedají vyjádřit finančně. Takže my jsme tohle to neřešili až tak do detailu a skutečně firma se založila tím, že se složilo základní jmění. Samozřejmě, tak jak mě pan doktor Mandelík vždycky učil, je potřeba mít vizi a za tou vizí jít, tak i v našem podnikání, v té naší činnosti máme cíle, máme vize, kterých bychom rádi dosáhli a myslím si, že se nám to docela daří, i když samozřejmě nezastírám, že tak, jak člověk jde po té cestě, tak se mu do cesty staví různé překážky a právě ty jsou od toho, aby se překonávali a když je překonáte, tak z nich vyjdete chytřejší, silnější a aspoň teda v mém případě s takovým větším elánem zase pokračovat dál. Tak
Pan doktor Mandelík je vlastně, jak já říkám, přes dvůr. My máme sídlo teďka v druhé budově podnikatelského inkubátoru, má kancelář té první, ve které jsme ještě donedávna taky sídlili, takže jsme se vídali prakticky denně, ale v podstatě neděláme jakoby nějaký pravidelný setkání, kde bychom nějak vyhodnocovali, jestli jsme vydělali tolik a tolik. Je to skutečně, je tam obrovská důvěra a pan doktor Mandelík je jeden z těch hodných business angelů, který poskytnou kapitál, poskytnou zkušenosti, ale samozřejmě taky i je ten, který dohlíží na toho začínajícího podnikatele a dává mu rady a snaží se ho nějak motivovat, aby ty rady aplikoval do toho podnikání. V mým případě určitě ne. Já jsem maximálně spokojený s investorem, který ho jsem získal a jak jsem říkal, pro mě osobně velice důležitá ta důvěra a ten kontakt a být prostě na jedné vlně s tím člověkem, který do toho mýho podnikání vstoupil. Já jsem přesně tak, když jsme jednali o tom vstupu do toho světa v uvozovkách velkého biznisu, já jsem měl svoje obavy. Já jsem měl obavy z toho, že investor bude skutečně ten sup, který mě sice poskytne kapitál, ale potom bude po době X čekat, tady je, kde je můj zisk, kde je nějaký můj podíl, kde je nějaký můj profit z té moje investice. Byly to další a další různé obavy, takže já bych chtěl všem těm, kteří přemýšlí o tom, a že by začali podnikat a vnímají, že mají aspoň trošku předpokladu k té činnosti, tak bych jim chtěl dodat naději a samozřejmě pozbudit je. A určitě, ale je potřeba se té podnikatelské činnosti věnovat naplno, žít pro to.